Ačkoliv herní akce kousek od našich hranic stále probíhá, tak to nejdůležitější už máme patrně za sebou. Většina klíčových titulů si užila svou chvilku slávy při otvíracím večeru a o zbytku se dozajista dočtete u nás na webu. A i když světlo světa nespatřilo nic, co by běžného smrtelníka vyhodilo ze židle, nebylo by od věci zrekapitulovat to zajímavé a zásadní, co se na akci objevilo. Vy jste všechno viděli, slyšeli a četli? A co když ne? Být vámi, kontrolujeme to. Microsoft předem oznámil, že nic oznamovat nehodlá, proto byla očekávání rovna bodu mrazu. I tak se mu nedá upřít určitý moment překvapení. Ten se týkal strategie Age of Empires 4, která se plnohodnotně dostala na konzole Xbox. Tradiční koupí nebo skrz předplatné Xbox Game Pass se můžete stát součástí 500leté historie, která čítá na 10 civilizací z celého světa. Vedle obsáhlé kampaně na vás čeká také multiplayer a co je ještě důležitější, titul má češtinu. To určitě otevře dveře i méně zkušeným hráčům, jejichž jazykové znalosti nesáhají tak daleko, aby si podobný typ her mohli užít. Neméně, pro mnohé dokonce i více zajímavá, je historická strategie Ara History Untold. Původně byla oznámena minulý rok a zatím to vypadá, že se jeho vydání dočkáme příští rok. Což možná trochu zamrzí, protože tahová strategie představuje svět, kde se známé události mohou stát jinak, jinde a vlastně i s úplně jinými postavami. Ukázka představila několik známých osobností a vizi reality, kde ikonické francouzské památky stojí vedle těch egyptských. Jak se to vlastně stalo? To si povíme, až hra vyjde na PC. A do třetice zase dějepis, ale část, která se teprve stane. Starfield se poslední dny snaží navnadit na univerzum, které sice možná vychází z toho našeho, ale jelikož se odehrává daleko, daleko před námi, vyplňují ho události vedoucí k novým civilizacím, uskupením, státům a nakonec i planetám. Ranou ukázku podbarvila epická verze Rocketmana od Eltona Johna a my se na pár okamžiků stali těmi kosmonauty z upoutávky, kteří už brzy zažijí vlastní vesmírné dobrodružství. Hezké promo si udělal i Cyberpunk 2077, kterému se blíží velké rozšíření Phantom Liberty. Ponechme teď stranou funglový příběh, který nám ukáže fiktivní svět z úplně jiného světla a věnujeme se změně hratelnosti, kterou se sebou novinka přinese. Autoři do hry přidají věci, jejichž existence mohla být začleněna už při vydání, ale znáte to. To bychom teď v rámci dodatku nic moc nedostali. Kromě toho, že hrdina dostane nové skilly, perky, speciální strom dovedností, zbraně a vozy, konečně se postaví policii stylem, který je hodný pravého samuraje. Hackování vozů, přestřelky v autech a arzenál dělající z futuristické vykopávky tank na 4 kolech. Něco nám říká, že si příběh Včka dáme asi ještě jednou. Tmou se dere záře světla a občas je slyšet výstřel. Co to asi je? Ano, to je Alan Wake, jehož pokračování je v plánu na konec října. Pro mnohé jde o kultovní a nedoceněnou značku z dob Xboxu 360, pro další nudný horor jehož herní mechaniky byly zastaralé už při vydání. Druhý díl se z názoru nic moc nedělá, jede si to své a eskaluje ho do psychedelického hororu, kde se stírá realita s noční můrou. Démoni se tentokrát pokusí nejen o duši samotného Alana, ale také o agentku Andersonovou, jejíž premiéra rozhodně neproběhne v klidu. Upoutávka z Gamescomu má grády a ano, dokáže navnadit a přitáhnout pozornost. Mimochodem prezentace přímo na Gamescomu se prý výborně vydařila a na hru láká ještě víc. O pár dnů dříve, přesně 13. října, vyjde potrava pro fanoušky temných RPGček, kteří mají rádi výzvy a nebojí se skapat. Lords of the Fallen vypráví o padlém bohu, jehož úmrtní list pozvolna ztrácí na platnosti. Vzkříšení je mrcha a pokud k němu dojde, celý herní svět se půjde klouzat. Tomu je třeba zabránit, což lze jen zásahem v paralelních dimenzích mezi životem a smrtí. Zní to fajn, co? Autoři přísahají, že před vás postaví náročné bossy, taktický boj vyžadující trénink a možnost pozvat parťáka, aby vám s tím utrpení pomohl. Dá to fušku, ale ano, budeme se bít jako psi. A víte co, když už probíráme říjnové hry, tak můžeme rovnou zmínit i adrenalinovou plošinovku Sonic Superstars. Malebné dobrodružství, které kombinuje různé éry Ježka Sonika a také rozdílné grafické styly, se na Gamescomu připomnělo multiplayerovou ukázkou, která nadchne všechny rodiny a milovníky kolektivního blbnutí před jednou obrazovkou. Kooperaci je totiž možné projít kompletně celou kampaň a pak si dát třeba battle režim, který je zaměřený na vzájemné poměření sil. Je to barevné, hýbe se to a díky vydání na dvě generace platform to bude určitě i zábavné. Mimochodem předešlý Sonic Frontiers dostane v září velký update, takže jestli jste fan nové modrého rychlíka, dostanete ho velkou dávku. Může se zdát, že německá show je jen výkladní skříní připomínek, ale to není úplně pravda. Došlo i na mnohá oznámení, z nichž vytáhneme například Killing Floor 3.
Jedna z mnoha kooperačních stříleček se vrátí s novým dílem, aby pětici speciálních vojáků, která je mimochodem poslední záchranou lidstva, postavila proti novým nepřátelům. Nekalá korporace si vytvořila nekonečné zástup nechutných mutantů, jejich špalebné síle se vyrovná jen zákeřnost nadnárodní firmy. Hra sice vyjde bůh ví kdy, ale fandové předešlých dílů si ji bezpečně najdou. Další oznámenou trojkou, tedy třetím dílem, abychom byli přesní, jsou Little Nightmares. Svět plný nočních můr a deziluze se vrátí v novém kabátu s novými postavami a možností kooperace. Ano, putování plné překážek si bude možné odbít i ve dvojici, a tak už teď můžete přemýšlet, jestli se chopíte postavy low nebo alone. Že půjde o další netradiční zážitek, se rozhodně nebojíme. A do třetice si vytáhneme Expeditions a Moderner Game. Dovětek v názvu jasně ukazuje, odkud a kam hra směřuje. Příští rok nás čeká díl do terénu, který se ovšem tentokrát obejde bez mohutných souprav a obřích nákladů. Budeme totiž zkoumat, ploumat, objevovat a pátrat po místech, kam gumová stopa ještě nezajela. Autoři se tentokrát zaměří na průzkum prostředí, kterému přizpůsobí nové prvky, mezi kterými nebude chybět například dron. Součástí herních prvků bude i crafting a budování základny, takže se připravte, že vám přibydou nové vrásky, protože najít všechny styčné body asi nebude legrace. V rámci akce se samozřejmě objevily i další hry, jejichž vydání už plátí na futra. Ať už jde o nového Assassina, další díl The Crew, očekávané Call of Duty, nebo o druhé Destiny, kde se ukázalo rozšíření datované na příští rok. No dobře, tak to úplně tak blízko není. Bylo toho vlastně docela dost a my budeme rádi, když se v komentářích podělíte o osobní žebříček top oznámení či her, které vám v žádném případě nesmí uniknout. My děkujeme za pozornost, kterou nám každý týden věnujete, a to zejména v tomto tepelně náročném čase. Zůstaňte s Xboxem a zatím zdarec.